mesmo a situação. Tak to bylo, máme tady
karena udah satu nanti tahu dari které má Helmut Mayer. Helmut Mayer startuje za Rakousko. Abus R. Special Feder. Rakouskový vůz. A Helmut Mayer. Takovou řádku je ale 51, to je maďarská, ještě mám kávy, zavolám se. Nevím, jestli jsem říkal, že bylo v Maďarska, to je Chorvatsko, za Alpine Sporting Racing. Ale Thank you.
speciál Audi představený speciál na závody do vrchu. Ale na ní zastavu je připravený na těch úplně zastavu, že je tam nejrychlejší jezdec na pokou nad hlavou ze středejšího kvěšku. Který nám představuje svůj norma, má startový číslo 29. Startuje 23, je to italský jezdec Mauricio Pittori, startuje za stejným tým jako Simone Faggioli, tedy Bestlab SRL. Autobusy.
jsem byl Miroslav Pajkus, který bohužel také není mezi námi, tak alespoň po letech můžeme se kochat pohledem na jeho bývalí. Tato číslo 22, dva italský jezdec jako Rebasi, posvaté na 1, velmi, velmi rychlý jezdec v té první závodní jízdě. Máme Roberta Šinkůře a Vladimíra Vykvera, oba borci jedný hluboko pod 30, Vladimír Vykver 18 a Robert Šinkůř 26. Ale budeme pokračovat o další městem. Startovní číslo 33 má Marko Kaplický, Bezlet SRL, opět tady ten tým Simona Kadžioliho, Osla PR 21S. Dobrá zmínila, že je Marko Kaplický, který absolvoval i tou sezónu. Dáme se, že 3.15, 4.6, nejvíkejší se za tím druhé jízdě a posunul se nám na posledně první místo. Takže zatím pořadí. Naštěstí teď má šanci vše zopakovat to dobré vzpětlu v tom, že si... Ah,
Takže Fausto Bormolini nám nyní stojí na startu. Startovní číslo. Are you Julian? Yes. You are first time here, right? Yes. First time. And what do you expect? I don't know. Win? I don't know, we will see. I will make my best. You are very young. Sorry? Very young. No, very old, 30 years. Yeah. Oh, it's very old. I'm 39. Ah, okay, sorry. Good luck. Thank you. Il faut lever le vent. Enlever les pesées. Sportovního vozu
před naším Dušanem Nevěřilem a Davidem Komárkem. Budeme pokračovat startu číslem 40, to má Petr Trečka. Startuje s vozem Gloria, se kterým pro změnu Patrik Sebelbauer měl startovat letos. Thank you.
testy s těmi tradičními formulemi, které se tady musel vybrají. Franka Čirinho a další, co si teď mají vzpomenout. Pokračujeme dál, máme se na tradičního statistiku Kovrena, vzpomírá prostor za startování závěrné části, závodní krajní krajní hodina tohoto textu. Hey, that is my technique.
please. Just wait a little bit. You have to send this car. Yeah, I turn and after I turn the car. Just a little bit. We have a few cars. Okay, okay. Hello, dobrý. Hello, hello. Les cales, j'ai une cale. Je sais pas. Oui, 1 mm. Ich spreche nicht Deutsch. Ja, ja, aber so Marcel, do you win this year? I don't know. Maybe. I hope. We will see. Me too. Warte, ich muss das Light übergehen. Ja, na gut. And how is the weather forecast? Wetter. The weather? Yeah. I hope it's dry yet on day. Oder was? Ja, das ist so, dass das Papier, wo sie immer eh wacht. Das nimmst du dies? Schon Zeit, schon gut. Yes! Ich höre nicht durch. Irgendwas ist unterwegs. Wo? Ha! Yeah.
Takže si mezi sebou rozdají medaile. Já si říkám, že jenom projdu depem a jdu na pouť do Lipiny. Má nějaká pouť? No, dneska. A tak nějak se mi to nedaří. Tak se měj, čau! Místě pro běžného hodnocení. Stále vede Fausto Bormolini časem 6.01 a nějaké drobné. Otakar Krámský 2.57.25, fantastický čas pro tohoto nesárnoucího krakonoše z Jilemnice 6.02.89 součtu a Vašek Janík tedy v tom pomyslném hodnocení klasických monopostů na druhém místě za Otakarem Krámským. Hekin nám tedy stále vede a podle reakcí italských mechaniků je jasné, že Simone Fagioli zvítězil, byť na našich monitorech jeho čas ještě nemáme. V každém případě bude tady pořadí Simone Fagioli vítězem, Marcel Steiner druhý a Miloš Beneš třetí. Víme, je přesný čas Simone Fagioliho vám budu moct říct, až ho budu vědět, tak toho někdy bývá. Zatím tu informaci tady stále nemáme. Takže už je to 2.46.76, o 5 sekund rychlejší než Miloš Beneš a o 4, necelé 4 vteřiny rychlejší než Marcel Steiner. Není to traťový rekord, ale je to fantastický čas. 2.46.72 v součtu 5.37.87 a Simone Fagioli potvrdil dominanci nejen zde ve Štenberku svým pátým vítězstvím v řadě. Stal se tak nejúspěšnějším jezdcem historie, který jako jediný dokázal zvítězit na slavném kopci Ecce Homo celkem pětkrát, potvrdil i svou neporazitelnost v rámci seriálu Mistrovství Evropy.